Zdraví vás Malder u dalšího pokračování Let's Play z akční střílečky Far Cry. Takže jsme se dostali semka na tenhle ten další ostrůvek, kde by měly být v podstatě laboratoře, kterým asi musíme prokousat. A samozřejmě jsme dostali varování od našeho kolegy, který nás sem zavedl. Tohle jsem asi zhnojil. No nevadí, zahlídli mě. Že si mám dávat pozor, hlavně v těch laboratořích. A sejmout všecko, co se hýbe. A my jsme se ho ptali, cože je to tam tak nebezpečného. On nám řekl, že o tom teď mluvit nemůže. Já si myslím, že on dobře ví, co tam je. Ale nás nechce vyděsit. Čeká, to bylo někde ze zhora. Jo, je to ze zhora. Kde seš ty zmetku, tady seš. Tohle je dost nepříjemný, no, protože... Ak sakru, vrtulník. No a ještě se nám k tomu začíná stmívat, no tak to je úplná ideálka. O, pozor, tady je. Schováme se. Výborně, neviděl nás. Tak, tamhle je nějaký opičák. Tady je asi výsadek. No, jak jinak. Tak jo. Jdeme tam, nebudem se bát vlka nic. Tak jo, tamhle jsou další fešáci. Ohu, sakra, někdo mě asi zahlíd. Tak jo. No je tady docela blbý, že snajperka je hodně hlučná záležitost. Takže jako... Nevím. Já si myslím, že to asi zkusíme průbnout takhle. A někdo je tady vlevo. Sakru, onych je tam víc, tak si je označíme a zdrháme sem za shooter, kde bychom měli být celkem relativně v bezpečí. Všem otázkou je, kudy oni po mně půjdou. Kterým směrem. Bylo by lepší, kdyby šli tady. To by byla úplná ideálka. Tady je. Nádhera. A už jde další. Ty brďo, člun. Jo, nebo je nakopu já tobě. Haha. Já musím si dávat pozor, jsou skoro mrtvej. Tohle nedopadne dobře, dámy a pánové. Jedna kulka je po mně. V podstatě jsem dead. Jo, je to tak. Dobře. Na druhé straně? Mají tam radarové sledovací centrum, který by nás objevil. Lepší bude prokousat se výzkumným zařízením. No do prčic, tohle jsem měl. Jo, takže teďka jsem tady objevil hromadu opičáků. Utíkej, utíkej, káčo, utíkej, honí tě, kocour divokej. Tak jo, jeden má podezření, ale neproběhla střelba, takže... Au. To bolet. No a minule byl přece tady jeden nahoře, ne? Stalo
sakru. Tohle je nepříjemný. Tady je. Dobrá. Ale zburcovaná jenom pravá část tábora, to znamená, že bychom mohli využít snajperku, že jo? K sakru. Ty brjo, není někdo tady? Ty, on je tady. Kde seš? Slyšíš něco? Počkej, tyjo, počkej, to je... Tady je. Super. Ale je zburcovaná další část, řekněme, kempu. Dáme poklek. Tak, tahle ta snajperka je docela, řekněme, i přesná. Jen se cíl nesmí hýbat nějak extrémně moc a měli bychom ten kemp docela dobře pořešit. Tak co? Tady už nikdo nebude. To jsme možná měli udělat úplně na začátku, ten kemp tam vystřílet. Hlavně dát bacha, aby mě tady někdo nepřekvapil. Jakože nějací dva opičáci si tady pro mě jdou, koukám. A asi jich je víc. Tak, kde jste, hoši? Sakra, ztratil jsem ho. Ještě jeden. Paráda. Popravdě bych jim neměl moc líst na mušku. To by mohl být fatální fail z mé strany. Já si radši couvnu. Dobře. Tady je dobrý, že slyšíte ty kroky. To je perfektní věc. Nicméně já si musím dát... Já si musím dát i tak velkýho pozor, pozora. Tak, tyhle odsnajprujem. Dobře, to by bylo. A zbytek je někde tady nahoře asi. Že blbý je, že já nemůžu moc riskovat. Já se zkusím potopit. Wow, co to tady je? Bublinky od ryb, jo? Dobře, doufám, že tady není žralok. To by bylo hodně nepříjemný. A rád bych vzal nějaký kevlar a lékárničku. Tak, kevlar je tady. A lékárna taky. Jak si pěkně zase ulevil. No, popravdě já jsem si taky ulevil, co si budem povídat. Zase jsme na tom dobře, co se životu týče. Poberem náboje, všechno možný. Tak a můžeme jít jako velcí hrdinové zase do boje. Tamhle týpek. A jeden je tady přede mnou někde. Ten se ani nehnul. Tak jo. Tady máme dokonce nějakou jeskyňu. Je tam někdo?
Aha, tady potřebujeme kartu s přístupem. Pravděpodobně, a to je ten vstup do těch laboratoří. Ale kartu nemám a podle mě ta karta bude nahoře tam v tom baráčku, takže my se tam potřebujeme dostat. Tak, teď už by měli zbývat asi jenom dva cápci, ale moc bych na to nespolíhal. Musíme být velmi, ale velmi opatrní. Zatím mě nikdo nevidí a ten jeden je stoprocentně tady vevnitř. A nebo je tady před? Kde seš? Ty brdě, jak tady na mě číhal. Šmejt jeden. Tak jo. Kartu s přístupem máme, ještě bych rád sejmul tady toho jednoho posledního, pokud ho najdu. Támhle je. Tak a teď už by mělo být úplně... Teď už by mělo být úplně čisto, úplně všude. Takže jdeme do těch laboratoří a jako vůbec se tam netěším, dámy a pánové. Tohle bude škaredý. Tak, přístup bychom měli. Oh, shit. A je to tady. A je to tady. Takže cápek tady zdrhal. A zajebal ho tady nějaký pan mutant. K sakru. Kde jsi? Mám potíže s tvým signálem. Jak to mám sakra vědět? Jsem v nějaké jeskyni. Měla by to být přečerpávací stanice mořské vody. Teď ještě ta hudba taková. Fujky, fujky do toho. Sakra, zhaslo světlo. Přesně to jsem... Prostě hledej výtah. Měl by tě dostat do výzkumného střediska. Jasně. Sám... Samozřejmě zhasnuli světla, jak jinak. Našel jsem! Já myslím, že tu jsou ti mutanti a oni jsou tady furt ještě vojáci. Tak jo, zkusíme jít semka. Sub level 1. Ty brd, dobře jsem je pokosil. Ale koukám, cápku je tady taky hodně. Oh. Ty brďo, on je v oběh. Jo, ta umělá inteligence je docela vychcaná, dámy a pánové. Musíte si na to dávat pozor. A už jsem skoro dead, což je blbý. Celkem bych potřeboval lékárnu. Jo, je tu. Jo, dobrý. Spustil jsem generátor. Takže máme zase nějaký to světlo. Zase slyším takovou zvláštní hudbu a jsem z toho trošku vybobkovaný. To víte, tenkrát jak tam byl ten mutant, tak jste se bál jít fakt za každý rožek, protože jste si mysleli, že on tady na vás někde bude čekat. A ono povětšinou tady budou hlavně vojáci. Takže bych to zas tak nehrotil. Výtah jsme našli, generátor je spuštěný. A jenom tak mrknu ještě sem konc, jestli tady třeba někde nebude
kevlar, ale asi ne, takže budeme to muset vydržet jenom s těmi životy, co máme. No, člověk by řekl, že do laboratoří pojedeme spíš do podzemí, že jo, protože je to takový víc logičtější, ale my jedeme nahoru, no dobrá teda. Ou, k sakru, tady jsou. Tady jsou. Mutanti. Ah, už je tam povraždili. Dobrá, laboratoř Supervision. Oplocená, ale... co si budem povídat, asi to nebude to pravé ořechové. Ty brďo. Fuj. Takže jo, dámy a pánové. K sakru, já teď nevím, kam mám jít. Tady nemáte žádnou minimapu, takže se budete muset spolíhat čistě jenom na to. Sejme nás to taky, nebo ne? Nesejme. To jen tady z něj odpadávají kusy končetin. Aspoň nějaký ty náboje. Fajn, takže tady je slepá. Pak bychom mohli zkusit jít sem dolů. Tady jsou dveře, které se jenom jednou otevřely. Viděli jsme tam nějakého mrtvého výzkumníka. A to bylo tak všechno. Dobře, tady je velmi strašidelný mutant. OK. Ale nechte bejt, ono v té době jste z toho určitě byli všichni posraný docela dost, když na vás něco takového vyskočilo. Dobře. To budou pravděpodobně ty dveře? Ne. Nejsou. Já si ještě mrknu sem. Ne, tyhle vrata nejdou. Tadyma jsme přišli. Jasný, takže jediná cesta je tadyma. Tak, co pak je to tady? Velký kulový. Co vlastně hledáme? Nemáme ani žádný cíl. To je zajímavý. A my se právě skrz ty laboratoře musíme dostat. To jako vím stoprocentně. To nám říkal už, když jsme přišli na tenhle ostrov. Jo, tak tady jsme prošli celkem bez újmy. Relativně. Vzato. Ty brďo. Ty brďo, dobře mě skropili hajzlíci. Hele, mutant. Tak jo, myslím, že je na čase vypadnout. Vemem to tady vrškem. Otázka je, jestli oni dostali mutanta, nebo mutant je, že jo. Nerad bych, aby mě tady někde překvapil. No, zatím používáme tyhle ty prostory nahoře. Ty bro, jak tady všude vrčej. Ah, ošklivé to zvuky. Takže jo, zdá se, že... oni se nacházejí všude dole. Oh, shit. Došlo k úniku. No a když střílí oni, tak budu střílet i já. No, mutanti by snad ke mně neměli se nějak dostat. O, krása. Jdeme na to. Ještě tady máme nějaký fešáky.
Auto na hadr, a i když to se možná neměl dělat. Roztrháš mě? Já myslím, že ne. Ta jestli vidíte na minimapě, takový ty kolečka. Tak to jsou ti mutanti. Oni vydávají zvuky. A podle toho se můžete orientovat. Támhle je další. Tady je taky jeden seklej. Jeden seklej a mrtvej už. No, když je postřílíte už teď konc, tak by to mělo být relativně v pohodě. No nic, pokračujeme dál. Třeba se dostaneme k nějakému jinému kulometu. Ale vím, že tady probíhal ještě jeden někde. Proběhnul a... někde tady bude. Oh, tady je jeden. Oh, že by vydrželi nějak extrémně moc, to se říct nedá. Ale na ty mutanty bych pro jistotu plejtval jenom M4-kou. Tak jo. Jít po zemi, to se zdá být sebevražda. Jo, my se teď potřebujeme dostat tady, do toho supervisionu a tam se dostaneme. Jo, dámy a pánové, bohužel spodem. Tady byl zničený most, přechod na tuhletu platformu. A tamhle je asi taky zničený. A na téhle platformě se prostě dál neposunem. Jo, možná jo, hele. Ne, anebo taky ne. Dobře, jeden mutant je dole. Otázkou je, kudy mám jít, že jo? Já se možná vrátím tam, jak jsem byl. A se běhnu někde. Tady je cesta, ale... k sakru, když já nevím. Oni tady vrčej, ale kde přesně... to nějak nevím. Aha, my se můžeme dostat tady dolů. To je krásný. Oh. Tak jo. Zdá se, že jdem dobře. Ale něco nám tady vrčí. Tam je nějaký hnízdo a tam se mi fakt jako nechce jít. Dobře, zdá se, že mutanty jsme přežili. A řekni mi, že mám přístupovou kartu, prosím. Ne! To mi neříkej ani ze srandy. Že já budu muset najít nějakou kartu. Někde. A vůbec by se nedivil, kdyby to bylo v tom hnízdě. To by mě absolutně, ale absolutně nepřekvapilo. Dobře, pro použití vložte kartu. Tak jo. Zkusíme se tady porozhlídnout. Tady je někde fešák, ale... to je brďo. Pěkně silný parchanti.
bez tak ti vědci budou tady někde mít tu kartu. Žužo dobrodružo, dámy a pánové. Ale přístupovou kartu stále nemáme. Tady je taky nějaký vědec. Pěkně rozkuchanej. No dobře, tady je jako výtah, ale k čemu? Teď jsou hodně zmatenej. Zase jsem se dostal na tyhle ty platformy. Tady jsem byl. Tamhle kevlar, ten chcu. O, jeho jen trošička. Ale i trošičky se počítaj. Někdo mě vidí. A já nevím kdo a kde. Dámy a pánové, trošičku bloudím a zkusím ještě chvíli hledat, když tak bych dal střížek, protože tady potřebujete najít přístupovou kartu. Ta se stoprocentně bude nacházet někde tam, kde jsou ty mutanti, že jo, protože jak jinak. Jsou tam pokosení vědci a vědci u sebe mají co? Samozřejmě přístupové karty. A možná jsem se tam špatně jenom porozhlíd, takže se tam ještě vrátím. Ono to tam furt vrčí, já si myslím, že tady je někde vstup. Tu je byl dobře rozjebanej. Tady určitě bude někde vstup do hnízda, ale... A nebo taky ne. A ta karta by tady mohla být. To bych si zasloužil ji tady najít. Nicméně ji nevidím. Což je špatný. Už jenom z principu. Počkat, už možná tuším. Jo, dobrá. Tak jo. Zdá se, že jsme na to kápli. Cesta bude tadma. My se potřebujeme dostat tady dovnitř. Pravděpodobně karta bude někde tam. A... Tak jo, laboratoře plné mutantů, wow, cípni. Dobře, tenhle cápek někam zdrhl, což je blbý. Tak jo, máme žlutou kartu. Nevím, jestli nám k něčemu bude. Tady se nám otevřela brána. Bunker lab, OK. Jo, kde se tady vzali vojáci? Dobrá. Zkusíme jít do podzemí, jen tak for fun. Já vím, že to asi není dobrý nápad, ale... Koukám, že my stejně musíme, protože tady je nákladák.
pomocí tohle traku se dostaneme pryč. Alespoň doufám. Haha. Nádhera. A možná bychom nějaký mutantíky mohli trošku jako rozsekat. O la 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 la, tohle nebýt dobré. Sakru, kdo pak po mně šije? Tady zase nějaký opičáci, dobře, dobře, dobře. Tady máme M4. Teď je otázka, kam se máme dostat a kudy. A jestli je tohle neprůstřelný, to mě taky zajímá. Zdá se, že zatím jo. Ale já jsem se tady šprajcnul. Ne, nešprajcnul. Au, není to neprůstřelný. To ovšem nevadí, tady máme další kevlar. A nevím, jestli si mám vzít obyčejnou buginu nebo ne. Ale jo, vememe obyč buginu a prostě zdrhneme. Tady je ještě jeden přístup. Koukám, že opravdu máte hromadu cest, kudy se dát. Mohli jste jít klidně tadma. Přijít rovnou k tomuhle kempu nebo právě vyjet ze spoda v tomhle obrněným autě. Asi je to jenom čistě na vás. Ale já si jemu buginku, ona teda asi prd vydrží, ale je rychlá. Tak, máme checkpoint, což je důležitý. Tady byli dva cápci, ou, tam je někde sniper. Byl tam sniper. Tak a my si máme dostat kam dolů, tamhle někde. Těma nárazama si ničíte auto, jo, takže jako taky trošku opatrně, ale... Někdo mě viděl? Ty vola. Tohle není dobrý. Ou, tak tohle je hodně zlý. A sejmul jsem ho? Jo, asi jo. Ti raketomečíci, dámy a pánové, to jsou největší parchanti, kteří existujou. Každopádně semka se nedostanu. Já musím tamhle dolů. Potřebujeme zálohy. Žádný zálohy. Nikoho přivolat nestihneš. Au, no tak. Co kdybych zkusil tohle? Haha. Hnedka bude veselej. No, jak na potvoru se nikdo neukáže. Sniper. Dobře. Na něj musíte dělat úkroky. To je základ. Další kevlar. Nádhera. A hromada nábojů. Ovšem do P90 mi náboje docházejí. Což je nepříjemné. Ty brďo, zrovna přebíjím, ne! Tak to bylo hnusný. Dáš si?
Jo, tebe. Kde seš? Kde jsi? Taky se tě na to ptám. Ty brďo, zase. Ten stav zásobníku je třeba opravdu si hlídat, protože... A zase slyším nějaký kroky. Pokud to nebyly moje. Ne, nebyly. Tak fajn. Tady to vypadá na docela už klidnější oblast. Tady bychom se ještě... A, hele. Tady aspoň vidíte, že fakt se tady dalo dostat i jinýma cestama. Kdybychom to třeba tady obešli takhle, tak bychom mohli přijít ze zadu, jo? Tady fakt máte víc možných cest, kudy se kam dostat. Záleží jenom na vás, kudy se dáte. Některá je možná víc nebezpečná, některá je méně nebezpečná. Ale neznamená, že nějakou cestou byste se úplně vyhli boji. To ne. Ale je pravda, že když se vám třeba nechce bojovat s mutantama, tak třeba čistě teoreticky. A raketomet. Nádhera. No a k čemu mi to teď bude? Asi k ničemu. Pravděpodobně jsem semka ani neměl jít. Ne! To je blbec. No nic. Dobře, stalo se. Nám to tady bliká, ale proč? Super, máme se čtyřku. Asi tady máme něco odpálit. Ne. Tu jsme měli vzít. A teďkonc máme jít někam doleva. Aha, takže teď musíme jít asi po tom mostku. Ne? No, vyloženě ne. Jo, jak to, že jsou... Jak to, že jsou zas tady? Se to zase spawnulo, nebo co? No jo, ty skripty. Nemůžeme tomu mít za zlé. Ještě tady bude bez tak jeden týpek někde. Ou, ou. No a pomocí M4, teda M4, C4, jo, tamhle už krásně svítí. Tady uděláme dělíček. Do jejich basky, ou, tamhle ještě jeden, já zrovna přebíjel. Dobrý, nekoupil jsem ani jednu naštěstí. To nechápu, jestli teďka půjde přístupová karta. Jakože nepůjde. Ano, tak si použijeme. Tak si použijeme C4, snad mi to tady nic neudělá. Udělalo. Sakra. No, přece jen se měl vypadnout. No, mně se to líbí velmi moc. Já si to docela užívám. A co vy? Jestli se můžu taky zeptat. Ty brďo. Dobře, vrtulníček to krásně schytal. Samozřejmě jsem si ho mohl podat takhle, že jo? Ale smůla. Tak jo, co teda dál? Tady už asi nic. Ale říkám si, že kdyby tady náhodou něco bylo, třeba snajperka, 5 nábojů, že jo, to se vždycky hodí. Wow, už jich mám docela dost. Říkám si, kolik může být maximum. Asi 25. O, tady máme tu kevlarku, takže pokusíme se tam vyskákat, ovšem v případě, že budeme mít energii na ty skoky. Teď ji rozhodně nemám.
A celkem by mě potěšila i lékárnička, ale... popravdě, ta se tady už asi válet nikde nebude. No nic, tak jdeme dál. No jo, laboratoře, další asi. Tak jo, next level, dámy a pánové. Poslouchej, napíchnul jsem se jim na bezpečné kanály a vypadá to, že Valerii přemístňují k vrtulníku. Sakra. Musí vzít na Pagao nebo Jakuta. Musíš se dostat přes bunkr k přistávací ploše. Potíže v tom, že už všichni o tobě vědí. Zrovna teď jsem tak nasranej, že na tom vůbec nesejde. Haha, okej. Okay. Jacku Carver, já vím, že jsi nasranej. Mutanti, všechno možný a tak dál. Ale my si bold budeme muset dát pauzičku. Na další misi se vrhneme v příštím díle. Pokud se vám tento líbil, nezapomeňte dát palec nahoru. Vpravo dole budete mít okno s odběrem mého kanálu, pokud chcete vidět víc mých videí. Vpravo nahoře budete mít playlist na celou tuto sérii. Vlevo nějaký dvě hry, které jsem nedávno hrál. Dole v popisku pod videem odkaz na moji facebookovou stránku a na stream. Tímto se s vámi loučím a u dalšího pokračování let's play ze hry Far Cry se budu těšit. Čau.